No a dámy a pánové, my teď máme výsledek tady naší soutěže na pronájem tohoto krásného gauče, který jsme společně se společností Airbnb udělali pro naše diváky. A máme vítěze tady hned vedle pana Odvárky. Dobrý večer, dámy, já vás srdečně vítám. Jenom bych chtěl říct, prosím, pojďte sem ke mně. Pojďte také vedle mě. Pojďte sem, prosím. Já bych jenom chtěl říct, že se přihlásilo asi 576 zájemců, ale vyhráli jste to vy dvě, tak já bych vás poprosil, jestli byste byli tak laskaví a slušně se představili. Lidi mají rádi, když vidí někoho, kdo má štěstí. Tak jenom jméno, kdybyste řekli. A my to musíme totiž nachystat, tady vidíte, co všechno pro vás děláme. No, tak prosím. Dobrý den. Moje jméno je Iva Fischerová a mně se tahle ta soutěž líbila, protože to bylo vlastně nejlevnější ubytování na Praze 1. To je, ano. Tak, ono stálo nula, ne? Ono stálo nula, no. To, kde to dneska seženete? Právě. Akorát jsem se nebyla jistá, jestli to je rozkládací. To všechno uvidíme vzadu potom. No. Já jsem Veronika, dobrý večer. Dobrý večer. Iva mi dneska mi zavolala a říká mi, mám skvělý ubytko, když do toho se mnou plánujeme nějaký výlet nebo něco, tak si to zkusíme i pro na Praze 1. No tak vidíte, já jsem se jen chtěl zeptat, máte všechno sebou, co potřebujete, aby vám něco nechybělo nebo tak. Můžu vám říct, že jako se to vyplatí, to uvidíte sami. To je skutečně jako místo neobyčejně klidný, tady je úplně ticho, zejména v noci a na druhou stranu má to svoji romantiku, není to jako nějaký běžný kvartír nebo tak, je to prostě v divadle, v zákulisí, kam se nikdo nikdy nedostane skoro a myslím si, že to nebudete litovat. No, tak já myslím, že už tam jsou, tak vy to, vážení přátelé, můžete sledovat tady na obrazovkách. A já, jestli dovolíte, tak bych naše slavné výherkyně dovedl k jejich výhře, tedy k ubytování. Dívejte se. Tak pojďte dámy za mnou, prosím. Tak pojďte prosím za mnou. Tak dámy, tady to máme, prosím, tady si můžete přijmout místo. Všimněte si, že to je romantický prostředí, prosím. Je to úplně jako na fotkách. No, to je jako na fotkách, tady si můžete lehnout. Tady s dovolením ještě, kdybyste měli nějak v noci krizi a chtěli se napít nebo něco, máme tady, tohle vám tady můžu dát. Tady máte pití, jste potřebovali. Zkuste si to, jestli se tam jdete v obě, to nevím, nebo jestli budete... Rozkládací to teda není asi, že jo? Ne, to není, no na co? No, tak to v tom je ten, rozumíte, v tom je součást toho zážitku, že to právě není rozkládací. No. A jinak tady bych vám nedoporučoval potom, abyste někam chodili, mohlo by se vám něco přihodit, ale vidíte, že to je prostředí zcela neobvyklý, divadelní zákulisí, v Arše, uprostřed města, přitom tady bude úplný ticho, jak za chvíli sami zjistíte. Potřebujete ode mě ještě něco? Já to všechno. Jo? Tak dobře, tak já, jestli dovolíte, se ještě rozloučím. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, myslím v hledišti, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. A dámy, dobrou noc. Děkujeme. Na shledanou.